Porozumění výhodám ohlášené práce. Na začátku práce mobilního sezónního pracovníka je důležité podepsat pracovní smlouvu, která stanovuje podmínky zaměstnání, nebo získat písemné informace o podmínkách práce přímo od zaměstnavatele. Práce ohlášeného pracovníka znamená, že i jako sezónní pracovník budete mít nárok na důchod, sociální pojištění a zdravotní péči podle místní legislativy země výkonu práce. Když zaměstnavatel ohlásí práci a dodržuje pracovně právní předpisy, může posílit důvěru, zachovat si dobrou pověst a snížit rizika související s neohlášenou prací. Pokud jako sezónní pracovník zjistíte, že práce není ohlášená, pracovní inspektorát nebo odborový svaz vám mohou pomoci zjistit, jak oznámit neohlášenou práci, chránit svá práva a výhody, zjistit více o povinnostech zaměstnavatele a přejít na ohlášenou práci. Více informací najdete na webu ELA.